Takže zdravím všechny a dneska tady máme asi prvé video, v kterém oznamujem, že dneska to video nevyšlo. Jo, dneska se mi to nepodařilo natočit. Kámo, já skoro této jako poslednou dobu každý den něco mám, někam idem, nevím. Tyto úterky asi jsou nejťažší, v obvyklu v těchto dňoch nějak taky do dnes ze školy ještě stále něco mám. A tak, takže vlastně to video nevyšlo. Chcem cez víkend vyjde super video. Já jsem si vás uvědomil, že já jsem se celý rok kámo těšil, až si vyrobím sněh a budem dávat sněh na one blog, na survival, budu mít taký vánoční, prostě tam atmosféra, chápeš. A včera jsou Vánoce a já to tam stále neurobil. Teprve čekajte one blog a survival zároveň. Takový tak trošku speciál s Dajkotem, kde budeme tam točit. Prostě bude to kámo zdobení, kámo našeho prostě toho one bloku a survivalu vánočného zdobenia. Takže tak, tady jsem si lidi až povídat iba to, že nevíde video a já se to kázal natáhnu na minutu, takže já si iba rád, víš co, prostě dobré by vyprávět prostě v tém videu, akorát kámo, normálně to práce pro mě toto. Takže tak, a uvidím se od dalšího videa, které doufám, že už bude nějaký poradné, jo, dobré, takže uvidím se od dalšího videa, zatím čus!